Dobrý den, já se jmenuji Petra, jsem z organizace Home for Pets a společně s Jonášem, který je zachráněný u kozlík, vás srdečně zdravím. Naše organizace vznikla před téměř 10 lety a od samého počátku se věnujeme pomoci opuštěným a týraným zvířátkům. Jsou to zejména pejsci, kočičky a v poslední době jsme rozšířili pomoc i na hospodářská zvířata. Naše organizace Home for Pets se dosud po mnoho let starala o své svěřence prostřednictvím pěstounských rodin, takzvaných dočasek, ale začátkem roku 2017 jsme se pustili do výstavby záchranného centra v Babicích, kde se také nyní nacházíme. Do budoucna však chceme toto centrum využívat především pro zvířata hospodářská, pro různé ekologické programy a tak se už nějakou dobu poohlížíme po vhodném místě na azyl nový, který bude určen speciálně zvířat tom zájmovým, to znamená psům, kočkám, malým hlodavcům, různým domácím mazíčkům, kteří se dostali do nouze. Toto místo jsme našli nedaleko do Bříše a věříme, že svým budoucím obyvatelům poskytne nejen příjemné prostředí, ale hlavně pohodlné ubytování, prostorné výběhy, karanténu, ošetřovnu a vše, co k podobnému zařízení patří. Vybrali jsme i název, a to Best Friends, jako naši nejlepší přátelé, kterými zvířata jsou, a předpokládáme, že jich u nás bude bydlet kolem 80, převážně psů a koček, ale jak už jsem se zmínila, i ostatních domácích mazlíčků v nouzi. Výstavba takového azylu je samozřejmě nad finanční možnosti naší organizace. Proto jsme se obrátili o pomoc na nadační fond Stanice srdcařem a společnost Superzoo a k naší obrovské radosti nám nabídli pomocnou ruku. Věříme proto, že jejich důvěru nesklameme a že prostřednictvím kampaně Pusť chlup, kterou už nyní najdete na webových stránkách, se nám podaří společnými silami vybrat potřebnou částku, která čítá něco více než 1 000 000 korun. Abychom mohli začít s výstavbou nového centra Best Friends co nejdříve, potřebujeme samozřejmě vaši pomoc. Bez toho se neobejdeme a pokud byste chtěli pomoci, tak nejlepší cestou je zajít si do kamenné prodejny Superzoo, kde máte možnost zakoupit magnetku tvaru dřevěné facičky. Po případě veškeré další informace najdete na www.pustchlup.cz. Předem vám moc krát děkujeme, protože bez vás bychom to nikdy nedokázali. Nenechte nás v tom, každá packa se počítá. Pomoc můžete i sdílením, to vás nic nestojí. Moc krát děkujeme. Více informací najdete na www.pustchlup.cz nebo www.superzoo.cz.